なんでナス持ってるの？今日のラッキーアイテムがナスって出てたんだって。その通りだぜ。よし、これで今日もラッキーなことが起きるぜ。Čuze, já jsem další videjka a dneska tady máme den 4. Ano, bohužel teda Akihabaru jsem nenatáčel, protože přece jenom tam byla sama kamera v obchodu, tak jsem se nechtěl dohadovat s Japoncema, jestli proč tady točím a podobně. Nicméně spíš jsem si to já užil a nebojte, udělám potom videjku, co jsem si všechno přinesl z Akihabary. Ale dneska už teda máme den 4, dneska máme trošičku nabitej den, protože ještě dneska se chceme kouknout tamhle do Yodobashi Akiby, což je momentálně obří elektro i s anime vůbec celkovou tématikou, prostě obří elektro to je. A já jsem zjistil, že tam momentálně prodávají takový bubny, který se dají koupit prostě jenom tady v Japonsku. Ty bubny se dají připojit k Nintendo Switchi, takže já tam prostě chci si to jít koupit, pokud to teda budou mít, doufám v to. A to, držte mi palce, zároveň nám tady k tomu začalo pršet, tak jsme si museli koupit tyhle ty průhledný deštníky, takže snad tam dotazně začne ještě k tomu znova pršet. OK, tak jsme byli teda úspěšní s nákupem, jenom takový menší problém. Byli jsme v Yodobashi Akiba, ale tam to neměli. Tak jsem ještě rychle sehnal, kde by to jinak mohli mít a měli to v Big Camera, Bits Camera nějak, tak se to jmenuje, obchod taky s elektronikou. A to bylo zase v Ikebukuru, jenže to jsme museli tím pádem přes celý město. No a nakonec jsme tam teda jeli, trvalo to sice asi 20 minut, ale prostě šli jsme tam a měli tam poslední kus večer. Vám to potom ukážu, co jsme si konkrétně koupili. Nicméně teďko už jsme na, ježišmé, jak se tady jmenuje, no nevím, prostě nějakou Yodobashi lineou jsme jeli, prostě nějakým podzemním metrem, aby jsme se dostali do centra města. Dneska se koukneme na nějaký šrajny, protože chceme jít na Císařský palác a zároveň tady kousek od nás by měl být nějaký festival. Takže doufejme, že tady ještě dneska bude, pokud ne, tak to bude pěkně zajímavý. Nicméně za chvilku se vozvu, pokud teda něco tam bude, jinak se teda koukneme potom asi na ten Císařský palác. Takže prej by měl být ten festiák někde tady, jenže evidentně asi až někdy v noci, večer, nebo to možná už bylo. To jsou možná pozůstatky, takže bohužel o festiák jsme nějak přišli, nicméně teď musíme touhletou cestou rovně docela daleko, aby jsme šli k nějakým těm šrajnám, ale já myslím, že to za to stát bude. Jinak taková menší vsuvka, jak jsme si první den stěžovali, že to je hrozný dusno a vedro, tak dneska je to asi tak třikrát horší, protože ráno pršelo a teďko se to všechno odpařuje. Takže dneska je tak, já nevím, prostě fakt třikrát tak větší vedro, jak než bylo na začátku. Mně aspoň teda tak přijde, protože já se vůbec celý potím si, jako bych byl vlastní šťávě, jo. Hrozný. Když jsme teda u té jedné šrajny, nebo teda aspoň u vstupu do ní, a už tady to vypadá celkem nice, akorát se žijí cikády. To je něco neskutečného, jako jestli tohoto tady bude všude, tak mi asi za chvilku odemřou bubínky. Hej, počkat. Čuš na to. Jak je to velký, my jsme momentálně tady. Takže když momentálně dojdeme tamhle, tak bychom měli být na tom hlavním vstupu. Takže jo, sem, aby jsme mohli jít takhle krásně přímo před to. Wow, no, bude to určitě zajímavý. Lidi, já reálně umírám. Slyšíte to? Bože můj. Fakt. Tohleto je horor, jak je to fakt obří. Vy to třeba nevidíte, že by to bylo nějaký extra velký, ale já to tady odsud vidím úplně jako obří. A co se mi hrozně líbí na těch šrajnách tady v Japonsku, je to, že vy u toho máte vždycky obří cestu. Čužte na tu cestu, jak je široká. To se mi strašně líbí, že prostě máte tady strašný prostor, kde můžete jít. Teďko máme tady nějakou sochu nějakýho generála, nebo já nevím, možná nějakýho i vojevůdce. A jo, prej více ministra, víte to? A je to z roku 1896, jo. Takže to, co jsme viděli předtím, jakoby ten první den, nebo druhý, soráč, jak jsme byli u té šrajny, toho Yoyogi parku, tak tam byly jiný brány, a to byly jakoby brány, které jsou, jak to říct, mladší než tyhlety. Tady ty brány jsou starší ještě. Konečně jsme postoupili dál, tady tohle je druhá brána, která je teda už totálně před tou šrajnou. A jo, celkem se na ní těším, docela jsem zvědavý, jak to tam bude vypadat. Wow, lidi, fakt dobří.
Byl jsem teďko zastavený tím strážníkem, možná se tam ještě viděli, nicméně on mi říkal, že prej mám jít nalevo a ne napravo, ani uprostřed, prostě mám jít nalevo, takže jo, okej. Okay. Já už tady jim taky někomu něco říkal, opět to samý. Jako lidi, třeba ty paláci jsou vážně suproví. Já nevím, jestli vám se to konkrétně líbí, napište to v komentářů, ale mně se tyhle ty paláce hrozně líbí. Dneska teda navštívíme konkrétně jakoby tři, nebo to nejsou paláce, to jsou jakoby, jak to říct, u nás kostely, tak jakoby něco podobného. Ale i tak se mi to hrozně líbí, jo. Ok, lidi, dostáváme se k druhému bodu dneska, no to je vždycky třetímu, pokud bychom brali to nakupování. Nicméně dneska ještě se jdeme kouknout na ty císařské zahrady. A vůbec celý císařský palác, pokud se nám to podaří. A už jsme tady u toho. Takže za mnou můžete možná vidět nějakou jako menší bránu ve zdi. Takže jdeme se na to kouknout. Lidi, momentálně jsme teda tady uprostřed někde, ještě uprostřed totálně nejsme teda, ale našli jsme tady takovouhle obří budovu, která je evidentně nějaký dojo, kde se asi pořádá momentálně nějaký karate turnaj, protože všichni tady mají momentálně na sobě ty jejich karate, jak to říct, já nevím, jak se jmenuje, karate oblečení prostě, jejich speciální oblečení na to karate, že jo? A wow, jako těch lidí tady docela dost na to, ale ta budova je fakt obří, musím říct. Taková moderní, ale v tom tradičním stylu, docela zajímavá. Lidi, začalo nám docela dost pršet a konkrétně teďko jsme se dostali teda konečně k tomu paláci, k tomu císařskému paláci, nicméně v tom dešti je to celkem nepříjemný, ale nevadí. I tak si myslím, že by se to dalo vydržet nějak, oh my god, ten vítr teďko docela jede, No, takže až tady něco hezkého uvidíme, tak dám vědět, jinak to asi moc vytahovat nebudu, protože ten vítr je fakt jako dost silnej. Nakonec teda jsme odešli z císařských zahrad, protože venku řídí, je úplně totální vichr, prší tam. A jeden fanoušek mě teďko před dvěma dny momentálně varoval před tím, že má prý asi v sobotu bude přijít tajfun. A jo, asi to je on, protože přece jenom už se nám dokonce ten náš deštník zlomil na dvakrát, takže byl opravdu velký vítr, abych se přiznal. Nicméně my jsme teda nakonec se rozhodli, že půjdeme do Tokyo Tower, takže jsme dáme v Tokyo Toweru a jsme v tom středním patře, v těch 150 metrech, takže jo, máme tady docela pěkný výhled, protože moc se nahoře by to asi bylo pěkně k ničemu, když tam totální mlha a je docela dost hnusně, skoro nic by nebylo vidět, takže koukněte se sami, co tady odsud vlastně můžeme vidět. Jak vidíte, je fakt hnusně, úplně totálně tady prší. Tam jsme říkali zase, kdo, že tohle bude asi evidentně nějaký buď to je chrám, což asi pochybuju, protože to je docela takový moderní. A nebo to bude nějaký asi, nevím, nějaká arena pro nějaký judo, karate, něco takového. Takže asi nějaký bojový sporty. Nějak docela dost hezký výhled, aby se přiznal tady na to Tokyo Tower, vidí to pod náma krásně. Není to vůbec špatný, ale venku to počasí, to je fakt humus. Tamhle vzadu, jak vidíte, ty jeřáby, já to asi moc nemůžete vidět, protože tam jsou ty kapky, moc to nezaostří, ale tam vzadu jsou jeřáby, které evidentně staví tam nějakou budovu, ale já se docela divím, že jako to nespadne díky tomu větru. Ono to je asi úplně dostatečně, ale i tak ten vítr venku je fakt hnusnej. Taky lidi, tímhle tím směrem má být vidět Mount Fuji, z těch hora Fuji a já nevím, já si myslím, že jít tamhle vzadu asi v dálce vidím. Co myslíte vy? Tamhle do toho chrámu lidi jsme momentálně chtěli jít, takže no, vidíme ho aspoň takhle, no. A to je asi tak všechno, co jako asi z těch chrámů dneska uvidíme, no, bohužel. Je dneska hnusně, takže asi za chvilku půjdeme domů. Ok, lidi, konečně jsme doma, něco kolem 10. hodiny, protože jsme se ještě stavili na Shibuya, dali jsme si ještě nějaký jídlo, dali jsme si pizzu, která byla asi tak dvakrát menší, než se dělá u nás, což bylo pěkně vtipný. Nicméně dali jsme si k tomu ještě hranolky, protože tam dělali takovej set, takže jsme si dali hranolky a ještě pití k tomu. Takže to bylo takovým jako jo, šlo to, bylo to fajn. No a potom teda jsme ještě jeli na Shibuyu, protože jsme chtěli jít do Tokyo Hands, tam jsem si chtěl koupit nějakou dřevěnou jakoby skládačku, ale nakonec jsem si to nekoupil, protože to stalo strašných peněz, něco okolo 6000 jenů, což mi přišlo za teda dřevěnou skládačku docela dost. A pak jsme teda ještě šli do Megadonky, což je v podstatě takový shop, kde máte úplně totálně všechno. Bylo tam asi 8 pater, myslím, pokud se nemýlím. A jako tam bylo prostě všechno. Tam byla elektronika, drogerie, jídlo,
oblečení, prostě všechno. Já nevím, jako kam oni to všechno dávají a jako jestli to bylo fake nebo nebylo, ale prostě tam toho bylo fakt hrozně mega. Takže jsem si tam koupil dvě trika, jedno pro Markétu, jedno pro mě, pak jsem tam kupoval ještě dvoje sluchátka a ještě jsem si tam kupoval takovou tu věc na mobil zezadu, u nás se tomu říká pop socket se tomu říká, akorát tady to nevypadá jako pop socket, ale je to vlastně v podstatě takovej, jak to říct, jakoby prstínek, že si to prostě navlíknete na prst a máte to taky prostě jako na tom prstu. Není to špatný, ale já jsem hlavně hledal něco, co by se mi líbilo, takže to jsem si vybral jednu takovou anime věcičku černou, vypadá to docela fajn. Nicméně, teď vám chci ještě na závěr ukázat tu hru, pro kterou jsem byl na začátek dnešního dne. A to byla taková jedna šílená hra. Jmenuje se to, tady to mám momentálně před sebou, abych vám to přímo ukázal, ale to totálně nepřečtu. Je to tohle. Jestli to znáte, tak jste dobrý, ale prostě tahleta hra je to o tom, že v podstatě bubnujete. Já jsem to teda konkrétně viděl jenom v takových těch arcade hernách, co jsou tady vůbec v Japonsku. Tam jsem si to zkoušel a docela dost mě to bavilo, popravdě musím říct. A když jsem viděl, že to vychází i na Nintendo Switch, tak jsem si říkal, hele, to si chci koupit tady. Zjistil jsem si na netu, že se to prodává jenom v Japonsku, nikde jinde, což pro mě jako bylo celkem jako docela šokující, že takováhle zábavná hra se tady jenom prodává. Ale zároveň jsem zjistil, že se 9. srpna na to bude dávat anglický patch, takže bude v angličtině ta hra. Takže až přijedu, 5. já přijedu a 9. si to budu moct updatenout a budu si to moct zahrát. Tak já se hodně se na to těším. Ale ještě jedna věcička k tomu, co jsme, proto my jsme vlastně lítali po celém Tokiu kvůli tomu, tak to byla tady tahleta věcička. Já vám to ukážu spíš takhle přímo na kameru. Lidi, čučte na to. Tohle je to přímo ten buben, na který vy bubnujete. Normálně, když to máte na Switchi, tak tam máte jenom ty ovladače a takhle s nima jenom mácháte nahoru dolů. Ale tady s tím bubnem prostě vy normálně regulérně prostě bubnujete do toho a prostě je to super, to je fakt jako kdyby to bylo fakt v té arcade hernách. Takže jsem si říkal, hele, jakkoliv to je v přepočtu, se hrou to je v přepočtu kolem 3000. To není vůbec špatný. A když to seženete jenom v Japonsku, hej, to asi prostě přivést domů musím. Takže v podstatě kvůli tomu byly takovýhle honičky po celém Tokiu a abych se přiznal, přesně tady ta věcička byla poslední v tom jejich shopu. Nikde jinde už jsem to nemohl najít. Takže jsem hrozně rád, jsem strašně šťastný, že jsem to dokázal sehnat. No ale z dnešního dne tohoto už bude všechno a zítra momentálně se budeme vydávat na Tokyo Skytree k jedné šrajně, doufám, že už teda bude hezky a zároveň se ještě chceme vydat do jednoho akvárka, který je vedle Tokyo Skytree. Takže doufejme, že se nám vydaří počasí a bude to fajn.